Ještě se zeptám takový nějak vztah na té Poldovce, nebo na těch Hutích. Co se vám tam nejvíc líbilo a co vás tam nejvíc zaujalo? Protože je zajímavý, vy jste na praxi, řeknu, za války tam byli nasazený v mechanikách, ale pak jste nemali v mechanikách. Pak jste chodili do kovárny a do válcoven. Já chodila do válcoven, jak je ta do kovárny. Já myslím, že je to daný i tím, že tam je pohyb v těch válcovnách a v kovárnách je ta hmota. Tam, ty lidi byli fajn teda. Bylo krásný prostředí. Dneska už se tak nedělá, že ne? Ne. A když jste v 60. roce dělali výstavu v rokoku, která se jmenovala Člověk a ocel, to byly ty věci z té Poldovky? No, ano, ano. Tak je to tak, jak jsem si to myslel. A k tomu ještě se zase zeptám. Jaký podíl vaší práce měla grafika a malba? Vy jste víc malířky než grafičky, předpokládám. No, my jsme tak chvílema, když jsme měli nabavy, tak jsme malovali, smarně neměli, tak jsme dělali kresby a my jsme ty grafiky kód moc neudělali teda. Ale přitom ještě, když říkáš, když bylo na barvy, tak chápu, že byly časy, že na barvy nebylo. Ale přitom jste převážně malovali. A hlavně ne na ty plátna, víš, jaká přemalovávala třeba 6x obraz. A pěkný obrazy, no. Ale přitom jste dělali převážně velký plátna, ne malý. Spousta lidí dělá malý obrázky, ať už úsporných nebo jiných důvodů, když to vy jste dělali právě plátna v podstatě velice rozměrný. To byly malý, tak to museli kompenzovat. No. Jo, tak to nás ani nenapadlo. Ale vy jste museli spoštafit měli... přitom. No, na židli jsem lezla, na stoličku a na židli. A taky jsem jednou zapomněla, kde mám tu stoličku a šlápla jsem takhle vedle a myslela, že mám zlomenou hnátu. No neměla jsem. Ale to jsem vám nechtěla říkat, co jsem říkala předtím. O těch velkých obraze. No, že by to přemalovala obraz. No, že přemalovávala. No, ale ještě něco, no to... S tou grafikou. K té grafice jsem se chtěl zeptat ještě. Protože spousta věcí, které existují jak v grafice, tak v plátně. No, to co bylo dřív? Různě. Někdy byla dřív, ale spíš byl dřív obraz, než byla grafika. Ale taky to mohlo být někdy obráceně, ale spíš obraz. Protože Bohuš Valenta říkal, že si to zkoušel zase v grafice. No. A říkal, když to unese grafika, tak to unese i plátno, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to bylo u vás taky tak, nebo jinak. No já jsem o tom tak nepřemýšlel. No. Dobře. Ty, jak se dělá ten biblos s květou, tak to z toho vlastně vznikly všechny obrazy, ano, že? Ano, ano. A tam byla první tam grafika. Tam nejdřív grafika a pak ano, z toho vznikly ano, ty obrazy. Ano. A na ten biblos jsem se chtěl taky zeptat, to vydával kdo? Karel Žižkovský. Karel, aha. Já jsem to tisknul. No to je jasný, veď to jako... Teď už to chápu, když už to dělal Karel, tak je mi to jasný. No. Kolik to bylo? 100 kousků? 100 kousků, ale můžu ti říct, že to byl problém, protože to jsme měli ve Sněkam do Chrudimi na sjezd sběratelů a poslední večer před tím sjezdem jsem jim to přines. Poslední tisky, aby to podepsali. A ráno jsem si proto přišel, než jsme jeli a Květa mi hlásila. My jsme to polili vínem. Co řekla? Že jste to polili vínem. Jo. No a naštěstí bílým. No tak to je dobrý. Pak mě tady ještě zaujala jedna věc. Tady byla ty výstavy na tom Kladně byly, já nevím, 58, 59, 60, 64 a pak až 78. Tady byla najednou díra, skoro 20 let jste nakladně nevystavovali. Proč? Já nevím. Nikdo vás nechtěl tady, nebo tady byl nějaký takový politický tlak? No, tak oni o nás věděli, že nejsme zrovna příznivci té strany, ale nijak nám neškodili. My jsme byli bezvýznamní. Nás nikdo nic nechtěl. No já jsem právě, víš, říkám, mě překvapilo to, že říkám, výstava na Kladně, ta vlastně byla, na Kladně byla poslední v 60. ta 64 byla v Lidicích, kladenčtí malíři, kdo tam s váma vystavoval tenkrát? To už ani nevím, že tam byla nějaká výstava. A k tomu taky katalogy nejsou, že ne, asi.
Nemáš nic takového doma? Nemám. Tak to už nezdokumentuju. V tom 78. kde byla ta výstava? Ta byla nakladně v zámku. No tak, a jestli z toho mám katalog, já nevím, ale myslím, že ne. Že se tady v té době už jste měli výstavy i v cizině a přitom tady byla taková hrozná díra, 20 let nic. Přes 20 let nakladně jste nebyli. A v té době už taky jeli kladenský dvorky. Já si vás pamatuju, že jste na dvorky pravidelně chodili se koukat, ale nějak si nevzpomínám, že byste tam taky vystavovali, že ne? Ale asi dvakrát jsme tam vystavovali. To vás mám nafocený mockrát na těch dvorkách, je to obě dvě, ale jako fotky, teda v obraze si teď nějak momentálně nevybavuju. Jitko, ještě byla výstava taky kladenských výtvarníků ve Zlonicích. Pamatuješ si na to, v tom památníku Antonína Dvořáka? A to nevím, nevím. Vím, že v 81. roce byla výstava, která se jmenovala 18 kladenských výtvarníků. A to je to samý zase, katalog tam asi ne. Tam jsem byla i já a ten katalog mám. Tak byl katalog. No výborně, tak bych si když tak počul, že bych si ho... To bylo v Kladně, no nebo? To bylo v Kladně, myslím. V Kladně a ve Slanině. Jo. Kde to bylo? No to bylo jo, v té galerii. Kde? V té nové galerii. V nové galerii, no. V jaký nový? No co se rozpadá na sítí. Jo, na sítí asi. Teď troška. No. A nebo to bylo ve Středočeské galerii, ale ne, to bylo v té Cyrilové bouně, říkalo jedno dítě. No ale to byla Středočeská galerie. To byla Středočeská. Ano, ano, ano. No a jinak potom už jste vystavovali ve 83. samostatně v Klubku. To organizoval tenkrát Petryščák nebo Franta Tomik? Já myslím, že Tomik tenkrát. Já si taky myslím, že asi dělal. Petryščák to zatřešoval. Franta Tomik. Oni byli dva po sobě. Ty jsi to dělala ve 83. sama a ve 84. tam byla sama Květa. Ale to jsme měli třetím mnohem větší výstavu v Chebu. To jo? No. V Ostrově. No, v Ostrově taky byla výstava. No, vím, že byla, ale já říkám, já to beru tak z toho kladenskýho pohledu. Jo, tak. A ještě byla v Káblovce taky. V Káblovce byla v 87. No. Tam jsme měli pastelie. A to dělal Kestřánek nebo taky? Kestřánek organizoval. Organizoval to Kestřánek. Kdo to dělal? Kestřánek. Kestřánek, to byl propagaci v Káblovce dělal. No, on už umřel. Vy jste vystaval na dvorkách taky pravidelně, každý rok. No. Potom byla v 88. zase závodní klub Poldy, ale to si myslím, že už bylo dole v tom... Ano, ano. V té... co jsem ho tenkrát... Klub. Jo, v Terči. V Terči, v Terči, no. No a po 89. byl už velký nástup venku v cizině, že jo? Pak už toho bylo... Počkej, ještě byla v té Středočeské galerii taky jejich samostatná výstava. To byla v Čechu 80. A pak v Brně, tam byly dvě po sobě. No. Co? Kde? No v té Středočeské galerii v Husovce měli velkou výstavu. No to bylo později. Kladno, jo? Já mě ale, zajímali ty věci kladenský. Kladenská v té sítní, to byla taky samostatná, jejich výstava tam byla. To bylo nějaký taky a tam 80. let. Já ho bohužel nemám. To bylo v 88. To mám radou, to mám natočil Přemek Povondra, jako společnou výstavu ještě v té galerii. Takže od toho dokumentace je. Z toho je videozáznam, mám ho doma taky. Dobře. Tu jsem věšel tu výstavu s Bohoušem tenkrát. No, já vím. No a tady jsem si udělal poznámku, že někdy vlastně v té době byste se poprvé měli dostat do té Národní galerie. A to si myslím, že bylo až v 95. No to už nevím. No já to jestli můžu připomínat, když jsem točil 80. v Praze, tak udělali výstavu v té Národní galerie. Jistě, ve Veletržním paláci. Ne, ve Středočeské galerie, tak se tam jmenovalo, tak udělali, tak ta byla společná výstava, mám to taky zdokumentovaný filmově. No. A krátce předtím vystavovali zase se skupinou Trasa. No. To bylo v té Husovce, ale. Velice krátce předtím. To bylo Husovce. Koncem roku a v tom prosinci při těch narozeninách jsem tam točil právě Jitku a oni tam udělali vlastně z těch sbírek, co mají. Jo. Udělali výstavu něco jako i v Lidicích.
únoru, že jo, nebo který to byl měsíc. Dobře. Takže ještě takhle, mě tam pořád vrtá ta Národní galerie, kdo v té době tam byl jako ředitel a kdo to, protože to už by tam měl být knížák, ne, v tom 95. Ne, ještě nebyl. Tam se vystřídal, to bylo možná Svatomláve, nebo Daniel. Kotalík. Ještě 95. byl Kotalík? No, když jste tam. Ale jde o to, kdo vlastně vás tam do té galerie dostal. Já si myslím, že to bylo za Kotalíka. Za Kotalíka určitě, no. Ale Kotalík to bylo taky číslo, víte. Když jsme měli tady výstavu v té Poldovce, tak oni byli hrozně nasraný, jsme to tam dávali, ty obrazy. A pozvali si Kotalíka a on tam blbec šel, teda se divím, že to neměl vůbec zapotřebí. A oni mu říkali, pane řediteli, a jakou známku byste jim dal, kdyby byli vaši žáci? A on říkal, já, co on řekl, no že je mu ta naše práce cizí. Ovšem zapomněl říct, že on tenkrát žral abstraktní umění. Ale Květa samozřejmě to nevydržela, nějaký poslala do prdele, nevím co takového. A oni měli na stole, tam byl takový velký stůl, takový, jak se to jmenuje, mikrofon nebo že to natáčeli. A když začal takhle mluvit prostě, tak místo, aby to zavřeli, tak to strčili pod stůl. No asi to neuměli vypnout, no. Asi ne. No ale nic nám neuškodili. Já bych se byla na to vybodla, já bych tam vůbec nešla. No ale šla jsem tam kvůli tomu, když nám oznámili, že tam přijde Kotalík. On naše věci vůbec nezal tenkrát. Ten si cintal pentli a ještě taková věc jedna. Já vím, že vy jste měli vždycky rádi psy a ty psy se taky dost objevovaly na obrazech. Ano. Květa je hlavně malová. No. Já ne. Tak jsem si říkal, tak holky byly spíš na psy než na chlapy. No to určitě. Že jo? Já ti řeknu, když lidi na druhém chodí čtenátko, tak kdyby mě mělo přijet auto, já ho budu pohladit. Ale když já uvidím kočárek, tak se to ani nevším. Ne, že bych dělal něco proti dětem. Já jsem taky byla dítě. No. A pes je pes, viď? Pes je pes, no. Nedá tolik práce. Tolik starostí. Ještě jedna taková oblast, tady jsem si udělal poznámku. Takový to období těch litejch kreseb, co jste dělali taky. Těch jsem nadělala spoustu. To byla nemám ani jednu. To byla v té době móda taková. Ale nebyla. Já jsem si to vymyslela. A myslela jsem takový, jak nejsem chytrá. Pak jsem se dozvěděla, že ty litý kresby před 20 lety už dělali Francouzi. Ale oni dělali opravdu akční malbu. To, co jim ta ruka dělá. Když to já jsem dělala námět, který jsem měla na mysli a dělala jsem figurální. To teda oni nikdy nedělali. No já vím, že třeba ten Bohužel to dělal taky, tak jenom jsem chtěl, jestli to bylo stejný době. Ten to dělal jinak, jo? Ten to nabíral, nalejval. Tak jestli to byla v té době nějaká modní vlna, ne, nebo? Ne, nebyla. Ne. Já jsem si myslela, že jsem si to vymyslela. A ty jsi si to vymyslela, no. No jo, ale že už to dělali jiný. No tak bývá. A Bohuž taky si to vymyslel, tu jeho laborovou. Já vím. Laborová kresba. Ve 93. o vás natočili první film, že jo? To bylo tenkrát nějaký krátký film pro Českou televizi a v 90. potom pátým Krumbachová. Jo, tak nejdřív to byl Hála, ano. Bála. No, ten režisér a jsme nějaký příbuzný. Jo. Jeho předkové pocházejí z Žníček jako náš tatínek. Ale to byl Genus, ne? Ne, to ten Genus dělala ta Krumbachová právě. No, ne, ta dělala 99 životů. Byl Josef Hlaváček. Mm-hmm. A to bylo to album. Jo, tenkrát album. Bylo. A pak dělala Ester.
A když jsi narazila na toho tatínka, čím byl tatínek? Co dělal? On byl místoředitel ve spořitelně. Ale zemřel mladý teda. Proto ty máš takový hezký vztah k penězům, viď? No. No, celý život je neviděla. No tak já nevím, taky by se mohl zeptat někdo jiný ještě na něco. Jitko, to, jak jsi říkal, že jsi chodila do sklářské školy, kde to bylo? To bylo, když začala válka, tak jsem šla do té sklářské školy. A kde byla ta sklářská? V železném Brodě. A že jste nešli s Květou, vy jste se spolu, jste byli dvojčata stejně starý, ona nechtěla jít na tu sklářskou školu? Ale co pak by to maminka utáhla, ty blázne? Aha. Jsme nemohli, Květa chodila do rodinné školy tady a k jeptiškám a aspoň se naučila šít a šila na nás. No a tak tam jsem chodila 3 roky a já jsem byla vzorná žákyně. Každý rok jsem dostala odměnu za nejlepšího žáka. Vždycky jsem měla samý jednotky. A dostala jsem jako odměnu 50 korun. No, no, to bylo hodně. No, to bylo hodně peněz. V 38. roce. No hodně zrovna ne, ale pro mě dost teda. A pak jsem tam ještě, já jsem chodila na obor v prvním roce na vynutí skla, to byly ty figurky, ale to mě nějak nebavilo, tak jsem přistoupila na malbu, leptání a pískování skla. A když jsem vyšla, když jsem už byla na Umprum, tak jsem, já jezdila do Železného Brodu často, protože tam jsem vlastně měla to nejhezčí mládí. Tak jsem tam pozorila Jindru Tokštajna a to byl jeden z nejlepších ryců. On a Plátek, to byli dva kluci, dva bratři Plátkové. A on říkal, hej, tak no, já dělám tady pro Hlubuček, myslím, že se jmenoval, já už nevím. Tak budeš brousit taky sklo. Já jsem pořád, no jo, tak to jo. No a on mi řekl, jak se to drží. A já jsem to brousila, dělala se většinou takový poháry, do Anglie se to dělalo, takový sportovní, tak buď nějakýho vítěze nebo nějaký sportovní výjev. A já jsem s tím moc zacházet neuměla, on mě to vždycky ty kotouče mi tam dal a vyvážili, aby se neházeli, ta neuměla. No ale tím jsem se živila celou tu dobu, co jsem byla na Umpru. A tenkrát jsem jezdila každý 14 dní na kole domů. Ať byla zima, no když bylo umrzlo, tak ne, ale jeden týden jsem jela vlakem a druhý týden jsem jela na kole. Jste a potom... jednou z člověče, to mě říkal kamarád, to byl závodník, říkal, ty vole, to musíš jezdit v závěsu. Dal závěsu a jsem říkal, se zavěsím, že jo? Jsem se zavěsila a jednou náhodou jeli proti nám, ale to já, ani ty chlapi to neviděli. Přijeli povoz volové s tím, s žebřiňákem. A tedy už jsem to viděla, jsem říkala, no do prdele, co budu dělat. No tak jsem zdvihla nohy na to, ale to blbost, protože ty šlapky by to... A já měla jenom srch, abych ty volej nezabila. Že bych se mohla zabít, já to mě nenapadlo. No ale tak jsem to projela jako v pořádku. Volové to přežili. Volové to přežili a já taky. Ty taky. A vy jste potom s Květou udělali i nějaký architektonický návrh ze skla, že jo? No jo, tak já jsem dělala dost křeftů ze skla. No, Květa mi u toho pomáhala, ale jednak jsme dělali vitráž do nějaké vysoké zemědělské školy v Praze, jak se to jmenovalo? Suchdole. No, to byla vitráž barevná. Pak jsem dělala takovou velkou vitráž a to byla jenom
velká tabule jako v prostoru a to bylo pískovaný a ještě prosekávaný ty linky, které byly jako v té původní vejšce, ostatní bylo odpískovaný, tak ještě oni prosekávali takhle dlátkem, takže to tak hodně jiskřilo. A oni mi to instalovali nohama vzhůru. A to jsem viděla, a to bylo takový abstraktní. Tak jsi si zvykla. Takže to bylo, byly to takhle do X, dva kmeny. A když jsem dělala ten návrh, tak no to bylo jenom černobílý, samozřejmě jenom ta linka. Tak to jsme měli čupku a ona strašně ráda měla klacky. A ona myslela, že jsou to klacky. Tam mi to celý roztrhala koza. Dala jsem to dohromady samozřejmě. Ta byla vůbec nadaná ta čupka. Na jeden obraz květin nesnášela. Když ho měla postavený, tak na něj štěkala. Musela ho obrátit. Co tam bylo na tom obrazu? Ženská. Byla asi 2 metry velká, taková vohnutá. Byla to já kritička, se nedivím, že se jí bála. Kritička to byla, ne? Ano, ano. Můžu se zeptat, když už jsme u té architektury, říká se, že jste dělali taky něco tady v Kladně, nějaký návrhy na těch dvouletkových domech tady u Praha. No jo, Praha. To dělalo. Je to? To byl tady, já už nevím, jak se jmenoval ten architekt, ale ještě dvěma našim kolegům jsme mu doporučili, ale ono už je to asi zničený. A to bylo co? To byly ty návrhy na ty, to, z grafita tam nahoře? No, ne, chodama, dole. Na ty vchody, jak jsou tam ty ruce takový? No, nebo? Já už nevím, co jsme tam dělali, to ochu na mou duši, nevím. A už se nepamatuju. A už to tam asi nebude. No tam jsou nějaké květiny, nějaké ruce, že jo, nad těma vchodama do těch domů. U každého toho baráku u každý je jiný. Něco jiného naopak bych řekl. No. Celkem 4 tam byly, tak ty. Jarcověk tam dělal, my dělali 2 a ještě jeden kluk, a to už nevím, který. Už já se nic nepamatuju. Ale jinak jste taky vymalovali bývalý květinářství na hlavní třídě. No, to jo. Tam přece byla velikánská hlava. Na hlavní třídě to květinářství. Květinářství. To dohodí květinářství, jak se to... No jo, no tak to nám dohodil, my měli kamaráda, on byl na... Tenkrát se tomu říkalo Národní výbor nebo co, tak nám dohodil ten kšeft, no ale protože ty figury, které my jsme dělali, to by nám nikdo neschválil. Tak květě byl dost blízký ležér, tak to v takovým ležérovským stylu udělala. Ale pak tam přišel nějaký jiný majitel, asi to sundali. Myslím, že to nejdřív. Ona to sundala. Co? Ale bylo to tam moře let. No. Horna, když to zprivatizovala tenkrát, tak to otlouk. Přece Michal Janata o tom ještě psal článek o tom, jak to tam zničil. Tuhle tu vej, byl i za ním právě jedna z nich. A který vůl to dělal? Horna. Horna. Horna nebo Horna? Horna. Horna byl ty chlupec. Jo, ano. No tak ten ne, ten by to neudělal. Vítko nekouř, je to nezdravý. No já, až umřu, tak nebudu kouřit, to ti slibuju. No, já už se nedožiju. Ale dožiješ, což mladší než já. A o moc ne. Jo, o 30 let jistě. Tak pak o 30 let, prosím. Můžu ještě jeden dotaz. Květa dělala ilustrace ke Kočovníkům severu, ke knížce. To jsem dělala já. A Jitka. No. A ještě něco jste ilustrovali takhle, nebo ne? Ne. To bylo všechno obsazené, víte, a tenkrát v tom nakladatelství, myslím, dětské knihy, nebo jak se jmenoval, tak tam byl náš bývalý spolužák z Umprum a říkal, Jitko, on nikdo nechce zvířata dělat a ty je máš ráda. A říkala, to víš, že jo, já to udělám. Tak a vydali to ve 2 vydání. A k tomu druhému jste dělala ještě jiný, nebo upravovala ty lina, nebo... Cože? K tomu druhému vydání jste dělala nový lina? Ne, to, oni to znova vytiskli. Že jsou ale některé ty obrázky jiný.
trochu... No to já jsem se toho včera všimla, já mám kamaráda, který je jako schání takhle knížky a on mi vždycky přinese, já se podá, co blbneš ty vole, prosím tě, co pak já mám tolik známej, který mají furt malý děti. A přines mi právě z toho 62. a potom ze 70. roku a oni jsou úplně, ne úplně jiný, ne, ale já nevím, jestli ale to oni vyškrábali, nebo trošku to. Trošku jiný jsou, že? No ty štočky ještě mám, ale já nevím, proč bych to, ten druhý vydání je horší, ale že, proč bych to byla já, to museli oni v té redakci si vylepšit. Někde kusy chybí, jakoby, nebo je tam něco jakoby doděláno? Cože? Že něco chybí třeba na tom obrázku? No právě, já to dělala, ne linoritem, to dá moc práce, ale já to dělala do škrabáku, to je papír, který se ze spoda má bílou nějakou hmotou a přesto černou. A když se do toho rejpe, tak je ta kresba bílá, že jo. Takže je to něco jako linorit, ale je to mnohem jemnější a dá se to taky hlavně opravovat na tom linoritu. Když to škrábnete vedle, tak se to nedá opravit. A ty mám ještě, ale nenapadlo mi to srovnávat. No já jsem se to dozvěděla včera teprve, že to někdo ty, a ty je máš ty původní? Mám, já mám dojem, že mám tu původní. Ne, ale myslím ty matrice v podstatě. Ty. To znamená, že to nějak přereprodukovali a upravovali. Asi. Takže jestli jsi měla matrice, no to nikdo znova nerejpal. Jo? No to ne. To spíš upravili no, potom. No upravili, no. Odškrábli tam některou tu tu kresbu černou. Ale potom opravuje lezu do výš. Já jsem jednomu kamarádovi, Květa, dala jednomu kamarádovi obraz, on ho dal svý dceři a on se jí nevešel nad gauč, tak ho polovinu uřízli. Moje dva obrazy, no. No to asi vyhodil ten spodek. Se prodalo dobře. A dělali jste taky někdy nějakou mozaiku? No jej, dělali. My jsme dokonce dělali tu, jak se tomu říkalo, Betlém toho Stalina, jak tam v té bílé uniformě stojí a kolem chodějí lidi a nesli mu bochní chleba nebo beránka. A to jsme dělali, jsme vyšli brzo z Umpru. To byla ohromná monumentální malba. A my to tam, ono se to musí dělat v obráceně, víte, to se to položí, tak vlastně to, co je ve spod, tak je potom vidět. Jenže to víte, to my jsme to zpětou vůbec takhle nestudovali. My jsme to dělali. No já jsem si většinou vzala takhle rukávy a takový ksichty jsem nedělala. A pak jsme si sami, no ale pak jsme měli jeden kšeft pro sebe a to teda byl docela dobrý, to jsme dělali do nějakého výzkumného ústavu automatizační elektronika nějaká nebo co a my o tom samozřejmě nic nevěděli, ale tak jsme si pozvali, měli jsme dva takový inženýry fyziky a oni nám to vysvětlili. No, že jsem to pochopila, já nevím, ale prostě když to viděli, tak říkali, to je přesně ono. Ale tak to jsme nedělali jako mozaiku, to jsme dělali na ten barát. Je to v Michli, výzkumný ústav automatizačních zařízení. Je to taková červená, takovej vysoký barák a ještě toho nižší. Tak na tom baráku jsme dělali právě tuhle stu. A dovnitř jsme dělali asi, já už nevím, jestli 5 nebo 6 metrů dlouhou a asi 3 metry vysokou mozaiku, která skleněnou. A no to tam je, doufám, ještě.
To je takový to, jak pak o tom psali, že vás tam k tomu nepustili ani. No. Ale my jsme si ze zbytku udělali v koupelně jednu, tu, dvě ty kytky. Ty znám. Ty znáš, no. Ty tam chodíš koupat. No, chodí se koupat, no. Když mě vyhodí doma, tak se jdu vykoupat v kytce. No a jak moc děláš teď ještě něco? Ale dělám málo, musím ti říct. Seren je to teda. Já ti jsem nějak, já jsem nějak rozsvejná k tomu a taková unavená, otravená. A co Květa zemřela, tak nestojím za nic. Brzí mě to, úplně moc. Máš tam dvě desky. Cože? Máš tam dvě desky měděný. Dvě desky. Dvě měděné desky. Že můžeš začít vzít jehlu a začít škrábat. Máš na stole, víš. To mám. Na stole, má. Já to mám. Jen se do nich dá. To bude někde pod popelníkem. Není to. Ne. Vždycky je předdáme, aby je viděla. A je jí to jedno. No, Jitka to dá ty pozvánky zase na výstavě. Tak je zase vyndáme. No a taky ještě nám řekni, jak se vám dělalo, když jste vlastně, jsem si říkal, když dělali takhle veliký plátna, teď se tam motali dvě, když jste si museli překážet, ne? To jsme si překáželi, jsme si vždycky nadávali, a ti dál, a ti dál. No ale potom, když se, my museli pronajmout ten jeden pokoj, a když se ta baba vystěhovala, tak Květa byla nahoře a dole, no tak to bylo fajn. A co Bohouše, toho si poznala ve škole ještě, jo? No jistě, ve škole. Tady jsme se stýkali dost často. A on byl takový hodnej ten kluk a když jsme potřebovali něco vytisknout nebo poradit, tak on nám vždycky pomohl, nebo nám to vytisk. On byl šikovný vždycky na tady, na ty práce. A proč on byl takový, jako že se nesnažil vystavovat někde? Že... No, to jsou takový lidi. Byl takový samotářský, uzavřený. Já mám jednoho kamaráda, který prostě nevystavuje a je výborný grafik. A kdyby jeho syn se oženil s nějakou holkou, samozřejmě s božským ne. A proč ne? Dneska už i nevstavuje. A ona právě dělá takovýhle výstavy pro nějakou vysokou školu, já už nevím, kterou. Tak tam mu zařídila, co já vím, dvě výstavy. Byli vynikající. Ale on nedělá abstrakci, ten kluk. Ale on je takový spíš filozof. Ale má to perfektně udělané, ty grafiky. A do jakého, já zase otázka laika, do jakého oboru to výtvarné umění, tak pasujete vy? Teď to není abstrakce úplně. Ne, to není abstrakce. Ne, abstrakci, absolutně ne. No. Ale já ty figury trochu abstrahuju a Květa je prostě jednoduše dělá ten objem mnohem hutnější, než v skutečnosti je. Tak co ještě? Co ještě nám povíš? Ale nic. Teď jsem vám nic neřekla. Ale jo, zase jsem byl něco chytřejší. No. Ze mě žádnou chytrost. Tam je dotaz. Paní Malová, já bych se chtěl zeptat, já už jsem se na to vás ptal jednou, ale tak nebylo to řečeno tak veřejně. Já jsem se byl podívat na vaší výstavě v Lidicích. A v podstatě poprvé v životě jsem tam viděl obraz, tuším, že vaší sestry, Lidické ženy. Jak se to jmenovalo? Lidické ženy. No. Lidické ženy. No to byla jenom fotografie už. To už byla jenom fotografie. To je v Němec. Prostě ten obraz, mě by zajímalo ten jeho osud, protože já vím, že tenkrát jste to původně malovali pro Lidice, respektive chtěli jste to věnovat Lidice, a pak z toho nějak sešlo, kdybyste nám to nějak mohla... No, Květa to chtěla darovat Lidicím, ale my jsme nemohli takhle dát něco jen tak. To jsme museli dát
nechat schválit komisí. A komise řekla, že se z nich dělá srandu. No tak to potom Oketa jim to teda vysolila parádně. Ta si nenechala nic líbit, víte, Květa. Ta je poslala do prdele a že nic neumějí. A oni řekli, vás budem žalovat. A to žalujte, třeba u svazu holubářů. Praskla dveřma a tam byl tenkrát ještě, to byl doktor Hota. On byl jako advokát ve svazu výtvarných umělců. To byl ten s tou ručičkou. No. A taky. Tak když takhle Květa se odvázala, tak on utek, aby nemusel svědčit. No ale oni ji teda dežalovali. Co si na ní taky mohli vzít, co si na ní, teda, že by ji zavřeli, no ale když by, no tak oni byli blbí, což pak to, ale. Ještě bych chtěl říct ještě, že to téma lidické ženy, to je v podstatě v té sbírce pro lidice, co vytvářeli různí umělci, tak to téma je tam dost ojedněle. A když jsem ten obraz poprvé si viděl a nechal jsem se vlastně zamyslel jsem se nad ním, tak on je pravdivý, ten obraz je velmi pravdivý, protože ty ženy, když se vlastně vrátily, pač vaše sestra malovala vlastně až po válce. Neměla možnost teda dřív, jako nemyslím, že by měla možnost. No jí nešlo o portréty samozřejmě, ale o tu situaci, v které byly. Ty ženy se tam opravdu dívají do hrobu. No. Do hrobu těch, pač tam je vlastně prostý obraz, kdy tam 8 žen stojí zády vlastně k pozorovateli a dívá se do jakési kopky, že? Ano. A mohla byste mi ještě říct, jestli kde ten obraz vlastně originál, jako kde? No, kde? Koupila si ho jedna kunzistorička Češka, ale žije v Německu. Takže u nás vůbec... Ona ho má v Německu, v západním Německu, no. Známe půjde teda nikdy. Jako do sbírky se nedá vůbec, jako potom se vůbec nepřemýšlí, že by se... Děkuji. Dáme pauzu, abyste vás tady netrápili tím tichem. Právě. A teď se rozvine debata určitě. Jo, já už nemám co říct, do háje, prosím tě. Už přestaň si na otázky. No, já už žádný nemám, to já už jsem se, na to jsem se chtěl zeptat, jsem se rozvěděl už. Ale ještě vám řeknu jednu. Je tady dostala křev do Slanýho. A byla to být mozaika, ale strašně velká. Mám dojem, že asi 12 metrů krát 4 nebo já nevím. A Květa v té době, ona měla vždycky takové období, že dělala určité téma. Taky měla období, ty oči dělala nebo živly, nebo ty kameny. Nebo ruce dělala a ona ty ruce pojednávala jako krajinu, ty dlaně. A tak udělala návrh ve skutečné velikosti. Dělala na tom rok, oni jí nedali ani korunu a ona tenkrát byla nemocná, musela se tam jít za ní já a oni mi řekli, to jsou prosící ruce, a to byly spíš ruce, které něco dávají. A komunismu už žádný ruce nebudem potřebovat. Já jsem si myslela, ty vole, a čím si budeš vytírat zadek. Ale bohužel mě to hned nenapadlo a ono to hned skončilo. Já bych se byla k němu vrátila, řekla bych mu to, ale oni zmizeli, asi šli někam vlastně. Kam to mělo přijít tenkrát, nevíš? No, do Slanýho. To nám dohodil. No ale někam do čekárny nebo do fabriky, nebo kam, že to bylo tak veliký? Bylo to tak, já ti nevím, bylo to rozestavěné, ale už to, tam jako to, ta kostra už jako byla hotová. To nám dohodil Honza Krauskop, to je architekt.
To je kamarád. Jitko, pamatuješ si na to, jak jste malovali koně? To je, no, to byla prdel teda. Oni přišli k nám, to bylo v té době, kdy jsme neměli do čeho píchnout. Přišli k nám blízko v Habešom, kde bydleli nějaký komedianti. A oni měli kolotoče, aby jsme jim je pomalovali. No tak my jsme, to jsme si pozvali k tomu ještě jednoho kluka, Větrovce. To byl takovej šikovnej kluk, malíř, taky kladenský. A on dělal hlavně ty ozdoby, takové ty rovné čáry. Se mu netřásly ruce. A když si, oni nám to nechtěli zaplatit. A dávali nám nějak málo, potom když si proto přišli, taková ženská vyskočila oknem. No ale stejně nám to nezapomněli. Dali nám něco, ale strašně málo. Já vím. Růže ze Střelnice. Ale Kestner nás vyfotil v těch koních, když jsme je tam měli, to jsme si do něj sedli. Tam, když člověk přišel, tak kam vlez, tam stál kůň? No, oni byli ohromní, no. Ty koně. Já nevím, kolik jsme jich malovali. Tam byl v chodbě a v kuchyni a na dvoře, na zahrádce, všude byly koně.